Kamera jede. Jsem rád, ty oslíku, že už se naučil zapínat, vole. Nedělej ze mě debila, ty volšáku, ty vole. 15. Dvěstě brzda levá 4. Brzda levá 4, jo. No. Horizont levá 1. Horizont full 150. Brzda sklo, retarder doleva. Ale hodně v tom praská, viď? No něco špatně. Váže levá 3. Brzda pravá 5. Brzda pravá 5. Jsi to rozbitý, viď? Váže levá 5 a 150. Brzda pravá... Benzín tu smrdí, ty vole, ty já to vypnu to LS, já to sedu, ty vole. Brzda pravá 6. Levá 6, vole. Klidu. Hej, levá 6, sedmička. No, jo, levá 6. 70, brzda levá 6. To říkám, že si osel, ty vole. Brzda levá 6, vole. 70 pravá 3, 4. Brzda 50 pravá 7. Brzda 30 pravá 3. 50 brzda levá 7. Brzda levá 7. 70 levá 3. Pro brzdi levá 4 utahuje 6. Hned pravá 7. Do levý 7. 150 na rovnej. Pro brzdi pravou 3, brzda levá 6, utahuje 7. Ale dám ho. Pro brzdi pravou 3, vole. Brzda levá 6, utahuje 7, ty čuráku. Ale já vím. No, tak vole. Jsem říkal pro lidi, ne, teďka. 30 levá 5, 70 levá 5, váže pravá 6. Váže pravá 6, 100. 100, brzda pravá 8, utahuje 9. Utahuje 9, do levý 2. Utahuje 9. Do levý 2. 50, brzda levá 5. 30. 30, pravá 3, brzda pravá 5. Brzda pravá 5. 50, brzda levá 10, kosa. 30. Pravá 9 kosa. 30 pravá. Levá 7 kosa. 30 pravá 6. Divák musí být spokojený. Viď? Jasně. 250 pravá 1. Stejně to nejde. S Ne. tou pumpou něco je? 200 pravá 1 do levý 2. Do levý 2. 70. Já to vypnu to, ale se na hovno. Brzda pravá 5. 30 levá 7 krouží klouže. Ano. Do pravý 6. 100 pro brzdě levou 3 minus. Brzda 30 pravá 2 odboč. 30 nahoru levá 2 přes horizont skočí. 50 na druhý parkoviště skočí. Skočí a op! Ty vole, teď skočila, vy? Teď skočila. No. Hned levá 7, stopa, vole, jo, bacha. Do pravý 6. 30 pravá 5. 30 levá 4. Váže pravá 7 krouží. 50 levá 8 krouží. Levá 8 krouží. ...150 levá 5, pozor bordel, jo. Ano. Pozor bordel, váže pravá 1. Jsme nezačali hořet odzadu, ty vole. Rozumíš, jsem rád, ty vole, ten benzín. 100, brzda levá 7. Brzda levá 7. Na uklouzaným, ty vole, to si mi ale kamaráde neřek, ty vole. To tady nemáš napsaný, vole. 70 pravá 3, drž.
pravá 3 drž, 70 levá 5, 50 pravá, brzda pravá 9 krouží, brzda pravá 9 krouží. Jsou tady dobře uklizený. Ty vole, kamaráde. 70 pravá 1 2 dlouhá. 100 pravá 3 do pravý 2. 100 brzda pravá 3 pro brzdi levou 3. Brzda 30 pravá 8 krouží. Brzda pravá 3 pro brzdi levou 3. Brzda 30 pravá 8 krouží. 20 levá 9 krouží dlouhá. Levá 9 krouží dlouhá. 30 pravá 2. 120 cíl. Levá 5 klouže, jo? Tam na ní pacha, ty vole. Ty vole. To bylo možná brzo za to podávání té ruky, viď? Počkej, to tady.